Ve studiu je s námi místopředsedkyně ČSSD a legislativní náměstkyně ministra zdravotnictví Lenka Teska-Arnoštová. Vítejte, hezký večer. Hezký večer vám a divákům. A je tu také ex-ministr zdravotnictví Tomáš Julínek z ODS. Vítejte. Dobrý večer. Slyšeli jsme to mnohokrát. Televizní archiv teď ukázal svůj půvab. Znamená to, že to je trochu omleté téma, které není tak strašidelné, jak může vypadat? Myslíte odchody do zahraničí? Ano. No, je to určitě omleté téma. A je tak strašidelné, jak je líčeno, nebo je méně strašidelné? Já si to nemyslím. My jsme zrovna dneska byli s panem ministrem na debatě na první lékařské fakultě, kde jsme se bavili i s mediky a s mladými lékaři. Představa o tom, že by mladí lékaři, kteří jsou v Evropské unii, nechtěli poznat jinou medicínu a získat nějaké zkušenosti, popřípadě i zakotvit v jiném státě a pracovat tam a vztahovat to k tomu, že to dělají jenom a pouze kvůli tomu, že tady mají strašně špatné podmínky, tak myslím, že je to nesmysl. Nehledě na to, že to vůbec není statisticky zmapováno, že je to podle údajů lékařské komory, podle toho, jak žádají o povolení, a to vůbec nic neříká o tom, jestli ti lidi tam budou pracovat déle, jestli tam jenom slouží, nebo jsou tam na dočasnou dobu, jestli se vrátili nebo nevrátili. To znamená, rozhodně existuje v tom našem systému daleko víc překážek, o kterých tady mimochodem mluvil i pan prezident Kubek, třeba o těch oborech, které vytváří na tom trhu nedostatek a problém, a nikoliv odchody do zdravotnictví, do zahraničí. Je to problém, nebo je to menší problém, než to říká pan Kubek, nebo to vůbec není problém? Víte, já nemám ráda krizové scénáře ve zdravotnictví. Já si myslím, že naše zdravotnictví se má čím chlubit. Máme kvalifikovaný odborný personál, zdravotnický personál, takže já můžu sama za sebe říct, že nemám ráda krizové scénáře. Samozřejmě těší mě to, že naši absolventi lékařských fakult mají oplatnění i v zahraničí. To je jenom dobře a musím se souhlasit s panem doktorem Linkem, že ty údaje skutečně nemáme. My čerpáme ze zdrojů České lékařské komory. Ministerstvo zdravotnictví v této chvíli právě by chtělo prosadit novelu zákona o zdravotních službách, kde bychom chtěli zavést registry zdravotnických pracovníků, abychom věděli, kolik skutečně zdravotnických pracovníků odchází do zahraničí. A pro mě je spíše velmi důležitá otázka, kolik potom těch lékařů se vrací zpět, protože my nemáme vůbec zmapováno, kolik těch lékařů se pak vrací ze zahraničí, takže to, že mají lékaři uplatnění v zahraničí, si myslím, že je chvála našich lékařských fakult a rozhodně v tom nevidím problém. Spíše by mě zajímalo, kolik pak těch lékařů se k nám vrací, takže jako, jak jsem říkala na začátku, nemám ráda krizové scénáře. Samozřejmě jsou zde mezery, to já myslím, že si můžeme zde říct, ve vzdělávacím systému Ministerstvo zdravotnictví teď připravilo novelu zákona o vzdělávání, zákona 95 z roku 2004 sbírky, v současné době na projednávání na legislativní radě vlády, a snažíme se zkracovat obory tak, aby docházelo k rychlejším lékařům do praxe, respektive aby našli rychlejší uplatnění ke zkrácení. Já bych dělala tu lhůtu průměrně asi o půl roku až rok, kdy bychom chtěli vrátit lékaře do praxe rychleji. Jenom to vysvětleme, vy jako lékař, co je to s tím, nebo co je to za problém s tím postgraduálním vzděláváním? Také, nechci říct, že to je omleté téma, ale také to neslyším poprvé letos. Proč takový problém okolo postgraduálního vzdělávání? Tam se střetává hrozně moc zájmu, především lékařských odborných společností, a potom proti tomu stojí státní správa, která chce nastolit nějaký rozumný počet hlavních oborů, a každý chce být hlavním oborem a každý chce vzdělávat, což není úplně smysluplný a neodpovídá to ani tomu. No a kde je problém pro lékaře? Kde je z toho lékařského, z té lékařské perspektivy? Je neuvěřitelně, potom strašně se prodlužuje to vzdělávání a je strašně těžký přechod z oboru do oboru, protože tak, jak my jsme si představovali, že to uděláme jako puzzle, že si uděláte moduly, který si budete moct jenom doplňovat, když chcete přejít z oboru do oboru. A jestliže ten obor je příliš vyhrocený a příliš specializovaný, tak se to provádí daleko hůř a daleko hůř potom je ta pružnost na trhu práce. Co s tím tedy bude nově?
Tak souhlasím s panem doktorem Julinkem, že jako Evropská unie nám nastavila takové parametry, kdy se nám, nechci říct, roztříštila, ale specializovala se medicína na několik oborů. To nám potom v praxi jako dělá činí problém, protože máme několik specialistů a nemůžeme je uplatnit v praxi, takže je to určitě ta roztříštěnost do jednotlivých oborů. A to se nebude měnit, to se bude slučovat a bude jich méně? Bude jich méně, ono, když vlastně zákon o vzdělávání byl v účinnosti od 1.1.2014, tak tam bylo asi, pokud se nemýlím, nějakých 84 odborností. My postupně redukujeme tyto odbornosti a snažíme se tak, abychom měli ne medicínu roztříštěnou, ale aby lékař vnímal toho člověka celostně, to znamená, aby docházelo samozřejmě k poskytování péče pro pacienty v takovém rozsahu, aby byla tato péče dostupná. Vy jste se oba shodli, když jsme začínali tuto debatu, na tom, že ta čísla České lékařské komory vlastně nemáte úplně představu o tom, jak jsou přesná, jestli sedí. Já tady s dovolením tady mám některá jiná související a přesná čísla, konkrétně ohledně průměrného věku lékařů. Pojďme se podívat, jak Ústav zdravotnických informací a statistiky za rok 2013 evidoval průměrný věk lékařů. A například dětští nebo dorostoví lékaři mají průměrný věk 56 let, praktičtí lékaři 54, což nechci se dotknout nikoho, komu je slabě přes 50 let, ale to skutečně není medián věku české populace. Paní Arnoštová, tady vidíme, že tady exaktně skutečně máme prokázáno, že u tak citlivého oboru, jako je dětské lékařství, dorost, praktičtí lékaři, obvoďáci, přeložme si to, je skutečně ten průměrný věk vysoký. Co s tím? A tady už to skutečně vypadá, aniž bych chtěl strašit, že to je problém. Tak určitě samozřejmě, určitě část té problematiky spadá do kompetence lékařských fakult. Já myslím, že my za ministerstvo zdravotnictví musím říci, že s lékařskými fakultami hledáme řešení tohoto problému. No, tak mi řekněte, aby to nebylo jenom takový slogan, jaké konkrétní řešení nebo alespoň směr takového konkrétního řešení může být, aby na konci se to přetavilo v to, že bude více dětských praktických lékařů, více dorostových lékařů. Ohledně těch dětských lékařů já musím říci, že my právě redukci chceme oboru přispět k tomu, aby chodilo nebo aby na tento obor navštěvovalo více lékařů. A samozřejmě říkám, je to osvěta. Já zde musím říci, že jako na zdravotníka se musí nahlížet jako na profesionála, který poskytuje, nechci říct zdravotní službu, ale je to lidskou potřebu pro lidi a samozřejmě, a to zde musím říct, je to i otázka i financí, protože dnešní mladá generace a jako rozumím tomu, už i hledá finanční zdroje, protože skončí absolventi a chtějí si zakládat rodiny, takže je to otázka i finančních zdrojů, protože už ta generace, která pracovala, skutečně pracovala odpovědně, zodpovědně a poskytovala tuto péči, tak odchází a je třeba hledat finanční zdroje ve zdravotnictví, takže je to i problém samozřejmě spojený s financováním ve zdravotnictví. Ten je několik fenoménů a kromě toho, o kterém jsme hovořili, to znamená takové té pružnosti na trhu přejít z oboru do oboru a velmi rychle a přeškolit se, tak je jedna důležitá věc a to se málo ví, že trh práce lékařů není podporován Ministerstvem práce a sociálních věcí. Tak jako jinde, když se restrukturalizuje v jakýchkoliv jiných profesích, tak do toho zasahuje a intervenuje Ministerstvo práce a sociálních věcí. A my jsme zavedli právě poplatek nebo příplatek dotaci na rezidenční místo a bohužel právě lékařská komora ho rozmělnila na paušál pro všechny. Ale to měl být právě náhražka téhle dotace, která měla strukturálně tlačit na ty nedostatková místa a ty dotovat. A ty, která jsou plná, tak nedotovat. Jinými slovy, lékař, který jde do... rozměnila ta část, lékař, která je poměrně... to správně, že lékař, který jde do
relativně méně populárního oboru do relativně méně populární lokality dostane od státu přes ministerstvo. Mělo to tak, to byl náš záměr, ale bohužel právě lékařská komora rozmělnila to na paušál pro všechny. Uh-huh. Jo, ale to bylo právě jako strukturální poplatek, který dostává například technický personál, když se chtějí podpořit technici, tak do toho zase je ministerstvo práce a sociální věci a dává zaměstnavatelům podporu a dotace. Já teda musím říct, že my jsme spíše zaznamenali administrativní potíže tady s tímto přispěním nebo tohletou subvenci. Naše snaha je samozřejmě podporovat lékaře i třeba na úrovni krajů. Já myslím, že některé kraje už nabídly nějaké stipendia nebo možnosti nějakých subvencí, když se ten lékař vrátí do té dané lokality, takže určitě tato možnost je. Nicméně to, co říká pan doktor Julínek, nebylo úplně plno využito, protože já mám teda informace, že to způsobovalo spíše administrativní potíže. Já si myslím, že se nevědělo, jak se to má uchopit a k čemu to opravdu slouží. Že to není žádná dotace ke vzdělávání, ale ke struktuře pracovního trhu. No, tak či onak, pokud se to nezmění, tak ten průměrný věk lékařů pro děti a dorost bude za pár let atakovat hranici 60 let. To je reálná varianta? Tak reálná varianta. A zdůrazně to je průměrný věk? No. Průměrný i reálná varianta. My samozřejmě spolupracujeme s odbornými společnostmi, abychom podpořili praktické lékaře a činnost praktických lékařů. Nicméně je třeba říci, že ta doba změn týkající se systému vzdělávání neúplně všechny motivuje, protože neví, jak ten způsob vzdělávání bude, protože velmi často reflektoval na politické jednání vlády. Takže já si myslím, že by bylo vhodné, aby si politici si sešli se k jednomu stolu a řekli si, jakým způsobem nastavit vzdělávání, protože si myslím, že a jsem přesvědčená, že vzdělávání nemůže být předmětem politických dohod, ale je to věc konsensuální a hlavně je to péče, která je pro lidi, což je pro nás a pro ministerstvo zdravotnictví to nejdůležitější. Téma nedostatečného personálu nebo chybějícího personálu v českých zdravotnických zařízeních se prolnulo, alespoň okrajově, i s dalším velkým tématem, a to je uprchlická krize, respektive migrační proudy. Státní tajemník české vlády Tomáš Prouza řekl, že řešení by mohlo být například příchod vysokoškolsky vzdělaných uprchlíků, třeba z Blízkého východu. Pojďme si ho poslechnout. Místa máme, protože i v nemocnicích trpíme nedostatkem lékařů, spousta lékařů odchází z Čech někam jinam, máme spoustu míst, které umíme zaplnit. Čili je to o tom říct si, co potřebujeme, a to je právě ta debata se zaměstnateli a z odbory. To je řešení? To nevím, to asi není jednoduché řešení pro, bych řekl, ne úplně dobrou strukturu na trhu. Já si nemyslím, že to je tak tragicky, jak je líčeno, protože už moje vlastní zkušenost z praxe teďka je taková, že hodně lékařů se pod tlakem, i tak, jak jsou dostupná místa, stává kolegy důchodců, praktických lékařů, kteří už je školí a budou po nich přebírat praxe. Takže si myslím, že ta generační výměna, byť možná trošku opožně, tam nastává. Migrace. Já se k tomu vrátím. Já si nemyslím, že jednak je to otázka migrační politiky, jednak je nám ministerstvu práce a sociálních věcí, aby identifikovalo, jak ten trh vypadá, na ministerstvu zdravotnictví se to a řeklo ti, kteří se starají o migrační politiku na ministerstvu vnitra, jaký ty možnosti jsou, a oni můžou zaměřit potom tu svou politiku azylovou a jinou tímto směrem. A měli by tímto směrem zaměřit. A proč ne? Proč ne? Já musím za ministerstvo zdravotnictví říct, že my už této věci jsme činí, jako kde vidíme teda absenci zdravotnického personálu, tak určitě u zdravotních sester. Podle našich dostupných údajů nám chybí plus minus nějakých 300 zdravotních sester. Ta katastrofální situace je zejména v západních Čechách a v Praze, takže jako určitě proč bychom nemohli využít tady této situace. A u doktorů zatím, tak jak jsem říkal, ten nedostatek doktorů je spíše způsobem tou roztříštěností, tou právní úpravou, tou specializací, nadměrnou specializací, kde jsou obory, které nemají tak dostatek toho personálu nebo lékařů, takže není nutný samozřejmě dovoz, jsou na tom zdravotnická zařízení nebo poskytovatele zdravotní služeb, kde je nedostatek lékařů, ale my určitě vidíme tu alarmující situaci zejména u zdravotních sester. A když se vrátím k doktorům, já se omlouvám, že tedy zdravotní sestry
teď přijdou zkrátka, ale to memorandum, o kterém mluvil ministr Zaorálek nedávno před několika týdny, kvalifikovaní profesionálové z Ukrajiny, snazší přístup na český pracovní trh, to se týká i lékařského personálu? Samozřejmě, já si myslím, že pokud ten personál bude kvalifikovaný, bude mít uznání, tak proč by nemohl na území České republiky poskytovat zdravotní péči? Lenka Teska-Arnoštová a Tomáš Julínek, děkujeme, že jste přišli. Na shledanou. Na shledanou. Děkuji, přeji hezký večer.